Ahoj všichni! Dneska si ukážeme, jak AI může analyzovat náladu na českém internetu, a to s pomocí vyhodnocování českých novinových titulků. Pojďme na to! Asi bychom se většinově shodli, že pozitivní nebo negativní nálada, nebo chcete-li sentiment novinových článků, hodně ovlivňuje i právě náladu ve společnosti. Pokud budeme mít před očima pouze negativní zprávy, asi budeme za nějakou dobu mít pocit, že vše je špatně. Motivace psát takové články je pochopitelná, lidé zkrátka více klikají na negativní informace a tudíž se na nich více vydělá. Přemýšleli jste ale někdy, kolik negativních zpráv před sebou vlastně denně máme? A mají některé zpravodajské weby jiný sentiment než ostatní? Toto jsem se pokusil objasnit v malém experimentu. S pomocí AI a trochu vlastního kódu jsem přibližně před 2 měsíci dal během víkendu dokupy velmi jednoduchý web, který se nazývá sentimentsprav.cz a který měří právě sentiment webových titulků. Link je v popisu videa. Za uběhlé 2 měsíce mám nazbíráno několik tisíc zpravodajských titulků přes hlavní weby, jako například Seznam Zprávy, iDnes, Aktuálně a Novinky. Pojďme se nejdříve podívat, jak web funguje, jak se vlastně sentiment s pomocí AI vyhodnocuje a nakonec se samozřejmě podíváme na výsledky. Tak mám tady pro vás připravený diagram toho, jak web funguje. Mimochodem, tento diagram je nakreslený v aplikaci lucid.app, která je na internetu k dispozici každému zdarma. Celý web je nasazený, respektive provozovaný v cloudové službě AWS, čili Amazon Web Services. Web tedy funguje tak, že jednoukrát za den dochází ke stažení hlavních novinových titulků z největších zpravodajských webů. Tyto titulky se následně posílají do OpenAI, respektive vlastně automatizovaně do ChatGPT, který vyhodnotí sentiment a kategorii. Toto je tedy první místo, kde používám AI. Pojďme se podívat na příklad. Zakategorizuj zpravodajský titulek do jedné z následujících kategorií podle sentimentu. Pozitivní, negativní nebo neutrální. Odpověz pouze jedno slovo. Zde je titulek. Titulek si vezmeme třeba ze Seznam Zpráv. Vezměme třeba tady první a nakopírujeme ho přímo do zadání. Ještě ho dám pro jistotu do uvozovek a celé to odešleme. Když si titulek přečteme, tak je to ODS může z koalice Spolu po volbách ještě pěkně bolet hlava. Toto bylo vyhodnoceno jako negativní, což je správně. Koukám, že tady je ještě navíc slovo shrnutí a to pochází z toho, že teďka vlastně Seznam automaticky všude přidává shrnutí novinových článků. I tak byl ale titulek vyhodnocen správně. Když se ještě vrátím do úvodního diagramu, tak kromě sentimentu zároveň vyhodnocuju i téma nebo kategorii, respektive zpravodajskou kategorii, do které bychom článek mohli zařadit. Znovu se podívejme na příklad. Otevřel jsem si nový chat a mám tady následující zadání. Zakategorizuj zpravodajský titulek do jedné z následujících kategorií podle jeho tématu. A mám tady témata, jako je zábava a kultura, sport, technologie, biznis, politika, zdraví, bezpečnost a obrana a tak dále. Odpověz pouze názvem kategorie. Zde je titulek, zase si titulek skopírujeme. Vezmu ten samý, jako jsme měli v prvním příkladu, opět dám ho ještě pro jistotu do vozovek a celé to odešleme. A vidíte, že správně byl titulek zařazený do sekce politika. Ještě bych chtěl zdůraznit, že toto je vlastně obecný princip toho, jak to na pozadí funguje. Prakticky ale všechno probíhá pomocí kódu. To znamená, že pomocí kódu já si vlastně zavolám ChatGPT a zpátky programaticky získám odpověď, v tomto případě politiku. Tak, když se podíváme, co se děje dál, tak následně se data zprocesují pro zobrazení na webu. To znamená, že se nějakým způsobem zagregují všechny získané titulky, sentimenty a kategorie. Udělá se z toho nějaká statistika, tak aby to web mohl následně snadno zobrazit. Potom je tady pochopitelně webová stránka samotná, na kterou se budou uživatelé dívat, která tyto připravené data načte a vizualizuje. Celá webová stránka byla téměř výhradně vygenerovaná opět pomocí AI. Bylo zapotřebí udělat jenom vlastně drobné zásahy nebo drobné opravy. Řekl bych, že minimálně 80 až 90% kódu napsala AI.
No a ještě úplně poslední věc, co se děje, je, že pokud všechno proběhne správně, to znamená, všechny titulky se správně stáhnou z internetu, zakategorizují, data se zprocesují a webová stránka je načte, tak nakonec dostávám každý den na mobil potvrzení s tím, že vlastně všechno proběhlo v pořádku. Ještě tady mám v rohu poznámku, že celková doba vývoje byla přibližně v jednotkách dnů. Hlavní práce byla vlastně udělaná za jeden víkend a pokud vás to zajímá ještě cenově, tak za všechny tyto služby platím měsíčně přibližně jednotky dolarů. Tak a teď už si pojďme tedy podívat na výsledný web. Ten tedy žije na adrese sentimentsprav.cz a web tedy vypadá takto. Nejdříve je tady vlastně nadpis, potom tady jsou 4 záložky, které si za chvíli rychle proklikáme, ale pojďme se nejdřív podívat na úvod, čili agregované výsledky. Úplně na začátku vidíte celkový sentiment. Tyto čísla můžete číst tak, že v dlouhodobém pozorování, čili tedy v mém případě pouze za poslední 2 měsíce, bylo celkové množství pozitivních titulků na hlavních zpravodajských webech přibližně necelých 16%, negativních titulků byla asi tak polovina a neutrálních titulků byla něco přes třetina. Celkově mám nazbírané za ty 2 měsíce asi 3,5 tisíce zpravodajských titulků. Pod těmito čísly je vždycky statistika ještě za předchozí den. Toto video tedy natáčím vlastně 11.4. Poslední statistika je tedy za 10. a vidíte, že za 10. bylo asi tak 12% pozitivních titulků. Negativních bylo něco přes 30% a neutrálních necelých 60%. Ta statistika je tedy vlastně úplně jiná než ta průměrná a je to dáno tím, že v posledních dnech Donald Trump neustále zavádí a ruší cla a tak i sentiment zpravodajských webů se nám teď dost rozlítal. Tak když se podíváme ještě teda na grafy, které tady mám připravené, tak zaprvé se můžete podívat na vývoj sentimentu v čase. Jsou tady 3 linie. Červená je pro negativní sentiment, až na konci modrá sitě je pro pozitivní sentiment. Na ose X jsou vlastně datumy a na ose Y je procento reprezentující, kolik negativních, pozitivních nebo neutrálních informací bylo ten den k dispozici. Čili graf si můžete proklikat, mimochodem grafy jsou plně interaktivní, takže si můžete například takto zazoomovat na nějakou oblast, můžete si výsledný obrázek stáhnout tady přes ikonku foťáčku, můžete si obrázek zvětšit nebo všechny změny zrušit a dostat se opět na začátek. Je tady zkrátka řada ikon, se kterými si můžete hrát. Následně je tady graf sentimentu podle webu, ten by vás mohl zajímat. Jsou tady totiž docela zajímavé rozdíly. Tento web tedy monitoruje Seznam Zprávy, Novinky, iDnes a Aktuálně. No a jak vidíte, tak rozdíly vlastně nejsou úplně zanedbatelné. Nejhůř ze všech vychází web Novinky.cz, který má v dlouhodobém sledování pouze 7% pozitivních zpráv. Na druhé straně má také nejvíce negativních informací, a to přes 60%. Pokud bychom se podívali na iDnes, tak ten podle mého názoru zase vychází nejlíp, nejen proto, že má největší procento pozitivních zpravodajských informací, ale zdá se, že novinové titulky jsou nejvíce vyvážené. To znamená, procento negativních, neutrálních a pozitivních titulků se sobě nejvíce blíží. Mimochodem, jestli se vám tento obsah líbí, zvažte odběr a like. Ještě tady mám sentiment podle tématu, mám tady jednotlivé kategorie a můžete se podívat, ve kterých kategoriích je nejvíce negativních nebo nejvíce pozitivních informací. Možná je trochu překvapivé, že nejhůř nevychází politika, ale je to kriminalita a právo, to znamená vlastně, když se stane nějaký trestný čin, tak to asi spadne vždycky do této kategorie a to bude vždycky negativní. Bezpečnost a obrana taky vychází špatně, samozřejmě všechno spojené s válkou bude výrazně vyhodnocováno negativně, potom zdraví a věda, to bude všechno okolo nemocí, takže vidíte, že politika je vlastně až 4. v tomto žebříčku, to znamená je skoro v půlce. Na druhé straně žebříčku nejlíp vychází sport, zábava a kultura a taky technologie.
Úplně poslední graf na této stránce je ještě sentiment podle dne v týdnu. Toto je pouze pro zajímavost, kdyby se třeba nějaký den úplně vymykal, ale celkově tady nejsou tak výrazné výkyvy. Nejhůř vlastně vychází pondělí a sobota, naopak nejlíp vychází neděle, kde je negativních informací pouze 43%, ale ty rozdíly tady nejsou tak výrazné. Tak jo, pojďme se ještě podívat se na dalších záložkách. Potom je tady ještě záložka tedy hřiště, kde si můžete udělat teoreticky nějakou jako vlastní analýzu. Můžete si vybrat nějaký konkrétní rozsah datumů, který by vás zajímal. Například vás mohou zajímat zprávy jenom za třeba poslední víkend, takže vezmeme třeba jenom pátek a sobotu. A vlastně graf se přepočítá, vidíte následně výsledky stejně jako na první stránce, akorát jenom za poslední 2 dny. Můžete si taky vybrat jenom nějaký konkrétní web, třeba zajímá mě jenom iDnes, a zase výsledky se automaticky přepočítají. To znamená, můžete si tady s čísly trošku pohrát. Je jasný, že těch filtrů a možností by tady mohlo být víc a obecně by tady toto mohl být námět na vylepšení. Potom je tady záložka data. Na záložce data vidíte konkrétní titulky a jak byly tyto titulky zakategorizované. Ještě tady můžete dokonce vyhledávat v titulcích. Když se podíváme na tabulku, která tady je tedy k dispozici, tak vidíte datum, potom web, následně sentiment, jak ChatGPT zakategorizoval, potom tady je kategorie, jak byl titulek zakategorizován a potom tedy konkrétní zpravodajský titulek. Takže když se podíváme na nějaký příklad a vezmeme třeba ten první, ekonom Marek ukončil spolupráci s prezidentem Pavlem, toto bylo tedy zařazeno do politiky a je to neutrální sentiment, toto je asi správně. Když si vezmeme ještě nějaký jiný, tak třeba Spojené státy a Rusko si vyměnili dvojici vězňů, zase politika neutrální, řekněme, že je to správně. Mimochodem, kdybyste se na toto chtěli podívat ve větším detailu nebo si chtěli udělat vlastní analýzu, tak je tady vpravo nahoře tlačítko pro stažení. Když na to kliknete, tak máte možnost si uložit data ve formátu CSV. Dávám tady k dispozici přibližně posledních 500 novinových titulků. No a poslední záložka je FAQ, často kladené otázky, kde jsem napsal nějaké základní zdůvodnění toho, proč tento web vznikl. Ještě tady na konci mám kontakt, vytvořil jsem účet na platformě X, kde vlastně jednou za týden zveřejňuju ještě týdenní statistiku a když třeba za nějaký den naměřím nějaký extrém, tak opět to tam napíšu. Nicméně toto už neprobíhá automatizovaně. Celkově je můj závěr z projektu takový, že na zkoušení a testování je AI skvělá. Umožní vám téměř ihned vytvářet prototypy a rychle se posouvat vpřed. Na druhou stranu, většinu času na tomto projektu jsem tak strávil jeho nasazováním. Například, aby se pravidelně články stahovaly a vyhodnocovaly a vše běželo automatizovaně. Zde mi sice taky AI pomohla, časová úspora byla už ale mnohem menší. Tak jo, dejte vědět v komentářích, jestli vám web přijde užitečný, nebo případně jaké máte nápady na zlepšení, link je v popisu videa. Toto je pro dnešek vše, díky moc a uvidíme se zase příště.